Borková, teďka jsem ani nevotovala zase. Já taky ne. A few moments later. Nahoru. Ale blbá. Ahoj, já jsem Mati a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Země láva a řekla jsem to výjimečně správně. Tohle to jsme hodněkrát dříve hráli. Je to, jde o to, že prostě tady máte určitý věci nebo po případě oby a musíte se dostat nahoru. Nahoře vás obvykle čeká checkpoint, ne checkpoint, diamant. Ty vole, sorry, ale ty lidi... Měs... Obvykle vás čeká diamant a samozřejmě to je vítězství. Ještě jsem se nikam nedostala. Já jsem nahoře úplně. Je blbý, že ty lidi, jak se to vezme, jakoby můžete do nich narážet, což je prostě strašně blbý. Dost blbý. A já jsem spadla do lávy. Já jsem přežil, dobrý jedinej. Já se tady topím v hlavě. Nevadí, budete mít rozhodně v popisku videa, je to taková hra, když chcete třeba... zabít nějaký čas, je to v celku jednoduchý, strašně rychlý kola, zároveň dostanete coiny a tak, což je jako fajn, že jo? A můžete si vytahovat před ostatníma, teda když to s nima hrajete. Jinak budete mít v popisku videa odkaz na merch a samozřejmě na Instagram můžete se podívat a uvidět mě trošku v jiném světle. Já jedinej jsem přežil, hustý. Cool, Vendo, gratuluju. Pokud se to nepochopilo, bylo to ironické, ale my si samozřejmě počkáme na další hru, což jsou 4 sekundy, což je strašně skvělý. Je to v podstatě jako když musíme přežít třeba tsunami, nebo tornáda, nebo různý jiný věci. Tohle je úplně to stejný, musíte prostě přežít a být vítěz a získat tam nahoře ten diamant. Já doufám, že se tam jako v celku... dostanu, samozřejmě tady můžeme i sbírat coiny, což my dělat nebudeme. A chci se tam dostat. Dřív mi to v celku šlo, ale je vidět, že prostě ty lidi jsou fakt dobrý a my jsme to extrémně dlouho nehráli. Já že nevím, že to tady úplně to je v pohodě, já už jsem zase nahoře, mám diamant. Já už jsem taky jako nahoře, byla jsem druhá. Okay. Příště budu první. Dobře, tak ne, ale nevadí. Tady se hezky, teda láva jde nahoru, lidi tady ještě běželi, ale asi to většina z nich stihne. Samozřejmě pokud chcete riskovat, musíte sbírat coiny a bohužel většinou umřete, ale pokud někdo chce ty coiny než ty vítězství, tak jako chápu. Já jsem ale během toho, co jsem šel nahoru, tak jsem sebral asi 3 coiny. Jo, s Venou jsme na tom dost stejně, 14krát jsme vždycky přežili spolu, já mám víc pointů, což jako vůbec nevadí. Bohužel je škoda, že tady není napsáno, že jsme získali diamant, nebo něco takového, chápeme se. Já si myslím, že ten diamant spíš bude to, že získáš víc těch pointů. No asi jo, pravděpodobně ano. Má to větší hodnotu než ten jeden coin. Asi jako jo, jinak jsem koukal, měl by tady být teda i nový mapy, takže mohli bychom získat nějakou... To je jasný, že tady rozhodně budou nový mapy, takový to jsem tam nevíš, vždycky jo. Nějakou... A já si myslím, dáme. Že určitě. Teamwork, dáme Skull Island, nechceš? Teamwork, to se trošku bojím, co bude na tom Teamwork. Já ta se počkej, taky tady jsou tři ty, jako my musíme něco udělat, jako 3 puzzle nebo něco takového. Nevím, ale jo, potřebuju, no, já nevím, podle mě možná musí být 3 lidi tam dole. Kde? Dole. No tam dole, jak je to 3-0, 0-3, 0-3, podolu. Schválně, já to stoupnu a je to jeden ze 3, no, 2 tady musí být, ještě jeden, no ale všichni tam čekají jak dementi, že jo, no takže zase prostě nikdo nic nevyhraje, no, skvělý. Umřeli jsme, když jsme někomu chtěli pomoct. Takže prostě víme, že teamworkový věci v tomhle tom nemají smysl vůbec jako dávat, protože... A tak většinou v takovýhle hrách, když to hraješ poprvé, tak ani nevíš, že to je teamwork. Sice to tam bylo napsané, ale kdo to čte? OK, Maki, oni tady dokonce přidali i nějaký speciální věci, že dokonce ty můžeš třeba spavnout žraloka za 35 robuxů. Bych to dělala! No jako, aby tě ještě zabil v té lávě, když vlastně ty se spálíš v lávě, ale ještě tam sežere žralok. Ještě mě něco sežere, no to určitě. Přesně. To teď chceš, se... ne? No, to možná to nikomu, jako někdo třeba takový sen má, jo, já zrovna teda ne, že bych ani chtěla jako umřít v té lávě, to bych asi taky nechtěla. Sende, jak to musí prostě, i nevím, já bych se k tomu asi jako ani nepřiblížila, no. My jsme blbci, Vašku. Tak já jsem si hezky aspoň zapalil v lávě, nevadí. Ne, já tady ještě chci přežít. Na jednu stranu jsem aspoň rád, že Maki nepřežije, protože by měla vovin víc. Já jsem udělala prostě víte co, vidíte jednou, když tam skáče, tak se říká, jo, ty aspoň tomu budu rychlejší, ale já jsem si pak nevšimla ty díry, že tam je. Jo. To bylo nemilé, to bylo nemilé. Za pointy si tady můžete i kupovat různé věci.
A nechápu sakra, proč by si někdo tady kupoval třeba, tady je banjo, jo, přitom je to klasická teda kytara, nebo... Banjo? No, prostě jako, proč by to sakra, nebo šlupku banánu za 1000 pointů, proč? Mějte náhodou, že tu šlupku banánu můžeš za sebou hodit, aby jako no ten druhý za to ukouzl. Ale možný to je zase teamwork. To si jáš srandu, no ne, já na ně kašlu, já tady budu, přesně dělat to, co oni dělají, ty dementi, jo? To vidím. Nikdo tam není, zase tam nikdo není, skvělý. Je, a Maki, já jsem dal! Že jste přeska... jsem taky padal se Lana Nesterem. Sakra, ale tak aspoň přežijem, že jo, na jednu stranu jako oproti ostatním, že jo. Jako nepřežijem, Mendo, přežiješ možná delší dobu, ale ne, že bys přežil, to rozhodně ne, no. Chápu. Tak nevadí, bylo mi potěžení a dál nevím co říct, ale to nevadí. Nějaký jako pískový hrad to má být zajímavý. Jako I jo, am no. dead. A kluk tam něco sebral, byl tam nějaký zelený šutr a on ho sebral. Bože můj, ne, teamworkový prostě hry, ne, nebo mapy, takhle, ne. Velký ne. Velký ne, ano, přesně tak, to by měl spíš jako vymazat úplně. Já jsem tam ani teďka neměla třeba voltování. Já nevím, proč tam furt dostala dávat ty dementi ten teamwork. Fakt retardní. Já tam třeba ani neměla voltování tý mapy a automaticky tam byl teamwork, mi přišlo. Fajn, jdu tam stoupnout taky, mám ještě pa... Vy, běž sem taky, dělej! Blbá, pojď Maki, jdem, máme sekund, 16 sekund, musíme to dát. Okej. Jo, máme teď 12 sekund ještě, pojď, musíme to přejít. Tak, jsem tam. A já kam dál teďko? Tež. Ježiš, já si ještě její týpek si musí stoupnout, sem někdo, dobře, jestli sem stoupnu. Jaha, on tam někdo musí zůstat, ale! No tak to je celkem nusný. Fajn, tak to tam stoupat nebudu. Okay, já tam jsem. Maki, čau. Mějte se krásně. A dál jste se nedostali. Ne, jsem to dal. Možná zvládne. Možná. To je vlastně jasný. Jako... Jeden člověk, no. Který už to drží dole a pak je jeden člověk, co to musí držet úplně vpravo. Jo, to je ono, no. Kdyby tam bylo jenom pro dva hráče, že to musí držet jenom dva lidi, tak bychom si s Vendou poradili, ale ten třetí je prostě takový blbej. No právě, jako to ten třetí prostě není, no. Ale já jsem přežil. Úplně to tady na špičičce. Gratuluju. Takže mám v podstatě o jeden survival víc. Sakra, a jo. No to ne, to musíme změnit, sakra. Ne. Sice nevím ne. Jak, ale změnit to musíme, protože nechci být o jeden point, nebo o jeden win, nebo o jeden, no, o jedno přežití, prostě pozor, uvažně jsem dala close místo toho, abych votovala, tak jsem dement. Občas. Ano, vždy, co? A jako většinou, dobře, souhlasím. Tak jsem tady, jo, tudy nemůžem? Jdem nahoru. Jaha, my jsme tam mohli vlízt úplně všude, no to je jedno. Jdeme nahoru, že jo, hold diamantík nezískáme, ale je důležitý, že přežijeme. Tudy? Ještě si musíte jako najít správný. Diamant! Kurňa ho nesebral asi. Tak nic. Ani ten coin jsem nesebrala, Vendo! Jdeme úplně nahoru. Jak jsi tam vyskočila? Já nevím, prostě jsem vyskočila. A? Ty jsi takový malej, víš, proto ti to většinou nejde. Pardon, no tak jsem zprclej, no. Trošku mi tady chybí taková jako nabitější hudba. Přijde mi, že tady tak jako je tam hudba, jo. Ale je taková lážo-plážo, jako většinou, lážo, že ho říkám. Pláže. Takže vždycky se tam zasměš, to je divný. A teďka tam je prostě taková jako, že není taková jako nabitá tou energii, jako třeba když máte nějakou hudbu u Tornáda nebo u Tsunami, nebo co takový, jo. Že tady prostě jenom se snažíte, já chci nahoru, jo, po žebříku a prostě to je všechno. Není to jako vončo, není to vončo, něco tam prostě chybí, jo. Chápu tě. Maki, mám pro tebe velmi, velmi špatnou zprávu. No. Já jsem tě už porazil i v pointech. To nevadí. Jak nevadí, máš říct, že... Ne, nevadí. Ne. To jsi měla začít křičet tady teďko. A pomoci měla začít křičet. Jo. Jinak já jsem si šel teďko pro diamant. Si já jsem chci vzala coiny, ale to nevadí. Já chcípnu, jo, ale... Pravda, diamant se občas stává, nachází nejenom vlastně tam, kde se máte jako zachránit, ale vlastně někde jinde a nějaký diamant tady spadnul, to je smůla. Nicméně, mám 205 pointů, cože? Někdo mě předehnal. Kurňa! Ne, to se někdo připojil, se někdo podle mě připojil. Jo, to asi jo, ale o tolik nemám jako... Jakože není to tolik o tolik, že bych jako prohrávala. Teďka tě aspoň doženu s tím, že jsem přežila, takže budeme mít stejně, budeme vyrovnaný aspoň s jedním číslem. Sakra. Vlastně, když si to tak vezme, tak každá hra se proměňuje v to, aby jsme s Vendou proti sobě soutěžili. Malinko.
Malinko, jsme hodně soutěživý pár. Trošku víc. Trošku víc, no, hodně mezi sebou, že jo. Teamworková, teďka jsem ani nevotovala zase. Já taky ne. Co teď máme dělat? Tak lezete. To je jako na kanon, já nevím, jak oni se tam skrze to dostali. A jo. Tak jdem, kašli na to. Oni se prostě, oni to nějak prostě prolezli. Nevím, jak to udělali, ale prolezli to. Tak to jdem taky prolézt. Já vylezu jenom nahoru. A, jsem vnitř. Jak jsi to zvládnul? A teď jsem otevřel bránu. Já jsem otevřel bránu, já jsem byl ten hodnej, víš? Tak to měli udělat už oni, babci. Ne, oni jsou retardi. Dobrý. Jo, až je to tady bude... Můžu prolézt, halo? Skvělý, no, takže já chcípnu, protože já neprolezu. Zůstaň jenom takhle nahoře, třeba nechcípnem. A? Jsem tam, pojď. Můžeš ještě zkusit. Ne, ona tam je láva, takže já tady radši zůstanu takhle. Radši, ale ty bože, mě trošku možná hne zadek. Bohužel, ale přežiju dlouho. Malinko tě ožahne. Mando, už je umíchnou. Tak to máš. Už jsem blbý. Tam. I am dead. Jo, ta díra byla malá. A já jsem se tam nevešla. Nebo spíš museli jste jít ve správném úhlu. Měla jsi velký zadek. Měla jsem velkou hlavu spíše. Tam byla jako ne, první. Ne. Oh, ty vago, ale počkej. To musí někdo votovat, protože zase se mi nic neukázalo. Jo, já jsem taky nic neviděl, no, tak schválně. My musíme jako jeho probudit, nebo? Nevím. Ne, dostaň ho na X-ko. Dostaň ho na X-ko, jo, okej. Okay. Tam. A tím pádem můžeš na něj vyskočit a dostat se dál. Jste dementi, můžete přestat do něj šťouchat, halo. Jo. To jsou retardní, bože můj, já se z nich zblázním. Tak určitě, dobrý. Takhle, proč to tam někdo voltuje, to tam musí někdo kupovat, sakra. To je pěkná debilita. To na jednu stranu je to taky možnost, že to třeba někdo kupuje. No určitě jo, protože ty ani nevoltuješ a prostě čus, je tam už teamwork. Ale kdyby aspoň ten teamwork fungoval, když to ten člověk koupí, musí tady někdo vylizovat tu zmrzlinu. No to jo, ale vidíš ten led, jak on tam... Jo, jak tam poskakuje. Teoreticky, když jsme se dostali vlastně na ten led, tak přežijete, ale díky tomu, že jak takhle hodně extrémně poskakuje, tak asi stejnak ne. Vypadá to nadějně, že by mohlo být voltování. Trvá to nějak extrémně dlouho, my si dáme teda poslední hru, protože doufám, že to nebude teamwork. Chceme mít závěrečnou příjemnou hru. No, tak co dále? Rope Bridge, to vypadá velice zajímavě. No, to teda nevím, ale dobře. Na to, že se musíte dostat z bodu A do bodu B, nebo spíš jenom stačí vylíst asi nahoru. No, jo. Mělo by to prý stačit. Asi jo, já lezu po týpkovi. No, já tady vedle holky lezu, která má zas furt nějaký syrup a furt to taky cucá. Aha. Já tady radši jako zůstanu tady a zkusím vyskočit sem. Nahoru. No ty jsi ale blbá. Ty jsi fakt spadla dolů? Jo. Já se s tebe zblázním, fakt jo. Bože. To bylo tak jednoduchý a ani já to takovouhle jednoduchou věc nezvládnu. Já chtěla totiž vyskočit ještě jakoby na ten slow. No jasně, já tě chápu. Já jsem tím prolítla. No, klasická maky. Cože? Klasická maky, pravda. Já furt neustát. No, tady já nepřežiju. To jsi až prda. A jak jako tam máte vole přežít? Já nevím. Asi mám skákat nebo oni nevím. Oni tam skáčou. Nejsem retard, abych skákal furt na místě, okay, pardon. Okej, oni přežili kvůli tomu, že teda skákali. Oh, gratuluju. Tak aspoň jsme se dozvěděli tartky něco novýho, ale hledně teamworkový mapy nehraju příště. Teda i když tam budou. No tady to asi ukončíme, protože to asi dál smysl nemá, že tady jsou dost divní lidi, kteří prostě nespolupracujou. A my se vidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.